Myslím, že bych nedozvěděl. No ne, to je Gary, nastartuj. Ne, tak ať všichni vidí. Devět litrů a 120 litrů. V čem není ani rozdíl. A takovou helmu šickou máš. Tak nejbágaš. Co je? DC? Jsem ho viděl na fotce, jsem myslel šlapetem. No. Už? Chudu ty močky, věřím. Jo. Co ty vole? Když jsem dal litr, tak klidně do ní vědu. Jo? Jo. Tak kdo je ten litr, jak máš doma? Jo. To je fakt, když jsem tady také našel litr, tak tam klidně vědu. Tak tam vědí klidně vědu. Vědím, proč jsem věděl. No víš jo. To mi tam nechce. Ale klidně bych mohl dal. Nedal. Dal. Klidně v rychlosti to provedu. A dal bych chtěl, klidně. Jo? Ale mě sám nechce předat litr. Jo? Já by, no klidně, já bych to dal. Že on stejně není pravý. Ne, peníze. A stejně nejsou pravý, takže bych to klidně dal. Jo? No. Jo? Já prosím to říct, tak si jak to... Že bych to jako nepoznal. 450. Tak dělej. Když si projedeš tak v rychlosti, co největší, tak ti to půjčím. Super na kole, že to je. Jde on věc asi kolem, že to projedeš. Můžeš, že jo, ne. Takže ne, to vítám. Takhle to je hezký.